to je barevné obsazení finále 64. mistrovství světa, ve kterém se Česko utká se Slovenskem. Bude to náš 19. vzájemný zápas. Z těch 18 předchozích vyhrál český tým celkem 13krát. Třikrát skončilo utkání na rozhodně a jen dvakrát vyhráli Slováci. Vždycky to bylo v přípravě na mistrovství světa. Hlavním rozhodčím Kanaďan Kevin Aitchison, na čarách Serge Carpentier, další Kanaďan a Američan John Costello, Robert Reichl a Miroslav Šatan se pozdravili před půlkruhem rozhodčích. Tak tedy držte všichni palce. Ve hře je obhajoba českého týmu, ve hře je fantastický úspěch, přestože už samotná účast ve finále je podle toho, jak se posuzovaly vyhlídky mužstva před turnajem, sám o sobě vynikající. Roman Čechmánek bude v brance v naší sestavě. Žádné změny, Sýkora Kučera, výborný dopyt a Tomajko, zahajovací pětka. V dalších obranách Štěpánek, Benýšek, Buzek, Martínek na místě zraněného Kaberleho. Útoky Prospal, Rajtovlasák, Varaďa, Patera, Procházka, Havlát, Broščejánek, připravený 13. útočník Martin Španěl. Slováci budou mít brance Jána Lašáka, v obranách Radoslav Suchý, Štrbák, Višňovský, Chára, Podradský, Dropa, Jasečko a Sekeráš. Možná nastoupí na pár střídání, ale také nebude zřejmě nasazován pravidelně v první formaci. První útok Chlouba, kouče Jána Filce ze Zámoří, Šatan, Hanzuš, Bartečko. A zasažená část těla, pozor na Pardavého v první šanci. Ještě Slováci, píska Hurtaj, výborně Čechmánek se položil do Hurtajovy střely, ale budeme hrát oslabení. Si tam měl nejprve Jan Pardavý a potom Lubomír Hurtaj. Buzek dostane 2 minuty za krosček. Plavucha, Patera mu sebral kotouč a dopředu mohou jít Varaďa s Procházkou. Martin Procházka, Sýkora, gól! První střela na branku, čas 6:04. Michal Sýkora dává gól. Martin Procházka předložil Sýkorovi a ten ze svého místečka na pravé straně obrany překvapil Lašáka, který se klouzal po ledě opačné tyči. A vlastně to bylo i jeho jméno, které mi říkal Sekeráš, kterého by se obával. 3:2. Šance Slovenska, tam Vajc. Buzek je na ledě a hned se zapojil do hry. Předává volnému Vlasákovi. Tomáš Vlasák! Gól, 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 gól! Tomáš Vlasák! Vlasák maluje góly proti Slovensku jako krásné obrazy. Tak to, co předvedl s Rybárem, si teď prožil Jan Lašák, který krouží ve své obrané třetině. Buzek se skvěle zapojil do hry. Hned jak vyskočil z trestné lavice, přesnou nahrávkou Vlasákovi, který položil obránce a opravdu má neskutečné ruce na malém prostoru. Já myslím, že na něho nebudou v dobrém vzpomínat Slováci. Kání v předchozím souboji. Nejprve obránce a potom brankář. Tam se vrhal obránce Podhradský, Jinek, Patera, zadovka na Varaďu, Patera, Procházka, gól, gól, 3:0, Martin Procházka, čas 12:25. Skvělá výměna mezi Paterou a Varaďou. Podívejte se, Varaďa. Chára jenom zblokoval. Patera tušil svého kamaráda na levém křídle. Ten jel naprosto přesně podle této předtuchy na správném místě.
tři hezké góly, jeden hezčí než druhý. Petr Buzek vrátí na led. Dostane asi vynadáno od trenéra Augusty, ale bude zpátky ve hře. Pardavý. Miroslav Hlinka. Čechmánek. A Hlinka se tam nepěkně potkal s mantinelem za Čechmánkovou brankou. To je Miro Hlinka, tak ho známe z působení v pražské Spartě, nebo ještě v Dukle Trenčín. Pozor na Suchého. Výborně Čechmánek. A nakonec dávají Slováci gól. Martin Štrbák od modré čáry. Hokejista, který nahradil ve čtvrtfinále Sekeráše, Martin Štrbák, který strávil sezónu v Litvínově, který tady tak prospal Reichl, prospal, putuje před branku, ale Chára si ho všímá, Vlasák! Pitá v obraně momentálně dvojice Martínek Štěpánek, Šatan na místě falešného obránce, Čechmánek, výborně, teď bude důležité Bartoš. Ještě obrovská šance Kapuš a skvěle se tam do té rány vrhnul Martin Štěpánek. Chára mu nedal pokoj a musí teď čelit nájezdu dvou našich hráčů, ale situace se uklidňuje. Chára není žádný zápasník, přestože jeho tatínek, no spíš otec, zápasil za Československo na olympijských hrách v Montrealu 1976. Chára zvěděl mohutnou postavu po svém otci, ale dal se na hokej a propadl mu zcela. NHL si získal pověst fanatika hokejového. Sekeráš. Šatán. Martečko v šanci. Tenhle trest není vyznačen na světelné tabuli. Tady je šance Bartečka a znovu Čechmánkův štír. Výborný, do pita, je tam volný, to Majko! Gól! Obrovská radost je na to Majka. Jeho první gól na mistrovství světa. Jane, díky za tu pojistku. Čas 43:35, po dopitově další parádní přihrávce, zůstal to Majko nekrytý, Kotouč se přeskakoval, jako by se rozmýšlel, jestli se má stát tím radostným objektem Jana Tomajka a povedlo se. Brankář, který musel uvolnit místo nastupující generaci. Sekeráš a Čechmánek vylepšuje jeden zákrok za druhým. Dobře tam vybojoval osobní souboj Buzek. Oh, ten Kotouč prošel až Čechmánkovi a Bartoš pálí. Višňovský a zase Čechmánek moc neviděl, musí rychle zpátky k tyči, protože tam Hlinka mířil a je to gol. Miroslav Hlinka snižuje na 4-2 čas 55-22. Čechmánek kontroloval svými betony a ve chvíli, kdy se začal zvedat, Miroslav Hlinka z otočky procpal Kotouč do sítě. Byl to docela šťastný gól, Miro Hlinka v leže trefil přímo do puku a Čechmánek opravdu právě v momentu, kdy se zvedal na nohy, tak puk. Romanu Čechmánkovi. Nebude to zakázané uvolnění, naši se hlásí o icing. Pucher tam čekal na přihrávku Hlinky. Pomohl obráncům, Patera ztratil hůl, někdo ze střídačky mu nabízel, ale dopředu jde Beníšek.
Hašák jeho ránu kryje na útočné modré čáře. Skvěle zasáhl Štěpánek, kotouč ještě nepřešel modrou čáru a Čechmánek si poradil s tečovaným pukem. A půl minuty do konce. Nebude to zakázané uvolnění. Benišek atakovaný Bartečkem, Chára, Hanzuš. Pozor na Hanzuše! Gol! Gol dává Miroslav Šatan. Čas 57:38. Slovensko snižuje na 4-3. Desátá branka Miroslava Šatana na tomto turnaji. Druhá branka z lehu, Miro Šatan vlastně v takovém pádu dává gól, ale já bohužel tady musím trošku zkritizovat Beniška, který nepochopitelně šel na pravou stranu, kde nebyl vůbec žádný hráč a nechával rozehrávat poza branky čistý kotouč, z kterého padla branka. Ne, hlásí se tam o střídání, ale pozor, obrovská šance Čechmánek. Kotouč není v síti, kotouč je v klubku těl před Čechmánkem. Čechmánek měl kotouč před sebou, Benišek chtěl ještě pojistit situaci. Dropa, tečovaná střela, Čechmánek atakován brankovišti, musí se vhazovat ve středním pásmu, Slováci to trochu přehánějí. Protože do Čechmánka tam vrazil Luboš Bartečko. Čechmánek kryl tu ránu vyrážečkou a podívejte se, úplně zbytečný nájezd do brankáře. Chce hrát. Kotouč je před prospalem, který jede na Hašáka, ještě má za sebou Rajchla. Rajchl v šanci, gól, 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 gól! Kapitán rozhoduje v čase 58:58. A podívejte se, jakou práci udělal Venca Prospal, který dojel až neuvěřitelný kotouč přes celé hřiště a skvělou nahrávkou přímo na lopatu Rajchlovi dává do parádního gólu. Druhá branka Roberta Rajchla na tomhle turnaji. Albis je šetřil na ty nejtěžší okamžiky týmu. A Prospal skvěle načasoval tu přihrávku. Zlatá éra českého hokeje nekončí. Češi poprvé v historii obhajují titul mistrů světa. Se zvednutýma rukama. Je příznačné, že tím hokejistou, nebo vzorem pro tohoto hokejistu byl Josef Golonka, kapitán československého týmu. A tohohle zlatého Golonku teď půjde zvednout kapitán českého národního týmu. Robert Rajchl, kapitán mistrů světa, který napsal zlatou tečku za letošním šampionátem. A co rukou se sápe po té trofeji? Kromě toho je tu All-Star tým. Hvězdná šestka, volená žurnalisty 64. mistrovství světa. Už jsem vás s ním seznámil, ale ještě jednou. Brankář Roman Čechmánek, obránci Michal Sýkora a Petteri Numelin, útočníci Miroslav Šatan, Jiří Dopita a Tomáš Vlasák. Jeden hráč po druhém, Roman Čechmánek, ten se musí zvlášť potěšit
z trofej, ke které je tak výrazně a vydatně přispěl.